No čus, vítejte zpátky u dalšího Aliena. No konečně, po takový strašný době, fňuk fňuk time, tam byl hrozný v těch komentech. Co si to dovolit natáčet něco jiného, ty, kde je náš Alien, huhu. Na nic, ale žádný strach, my tady tu sérii dojedeme. Teďka se snažíme dostat na naší původní loď Torrens, se kterou jsme přiletěli, aby jsme odsaď zase vypadli, protože už nám nic jiného nezbývá. A budeme jenom strašně doufat, aby nám do té lodě nevlez vetřelec, protože potom se budeme se to spalit taky. Nebo vás vlastně zabije, to spíš. Oh no, musím natočit tady ten part ještě předtím, než mi zase době to někdo přijde. Kriste, maximum speed. Nemám na vás čas, maximum speed. Nemám čas. Nemám na tebe čas! Co? Proč dáváš ty ruce na stranu, ženská? Tak, nemám čas! Ještě slovo. Čekej. Já ale na tohle to nemám čas. Je vám to jasný? Na tohle to já prostě nemám čas. Nemám čas! Chápeš? Nemám ho! Musím natočit tenhle díl během 10 minut! Za chvilku je mám na bitě! Nemám čas! Dělej, ne, ani to nebudu pořádně prohledávat, prostě nemám ten čas! Nabij to, ženská! Ty vole, nějaký kraviny tady? Záznam, vole? Co, najdi Ricarda. Tady bude někde ten Ricardo, dobrá. Easy check. Ještě slovo. Co všude? Nemám na tohlento čas. Nemám ho. Nemám čas. Dej mi ammo, ať můžeme odsaď vypadnout. Tak. Lékárna. Mě nezastaví, já jsem jak Terminátor. Saber. Čičino, no tak makáme, ty, to jsou gains. Ty vole. To je vončo. Tak co je tady ten Ricardo? Ježiši Kriste. Tohle si nevšim jako jo? Tohle toho si doslova nevšim. To je Jouda. Troubo! Nenechám se podělat potom zezadu. Dopředu si ho tady odzbrojíme. Naval ty náboje. Naval je. Ještě. No, pořádně. Nemám čas. Co, nějaký looty? Nějaký looty? Nemám čas pořádně tady prohledávat ty looty. Oh no. Gomp a čtení do háje. Manuální zámek, nechce, aby se stala nějaká nehoda, dokud nezjistíme, co se tady děje. Šéf, společný zítřek. Oh no, to jsou keci, to jsou asi, jo, dobrý, to je zase ten Sevastopol a spol. Pa. Tady věci na cestu a služební přístup dveří mechanismu. Ah, hello there, otevřený. Tak ještě si dáme na cestu tam tu chujovinu, protože já nevím, proč ona se takovou to vstala, když jsme dali otevřít dveře, ale OK teda. A jedeme. Good. Takže jsem oficiálně postoupil v té hře a už to můžu vydat jako celý part. Good. 8minutový video, během toho jsem 2 minuty ještě kecal na telefonu, bravo. Ale vidíte, když to potřebuji rašnout, tak to rašnu jak svině. Kde je ten Ricardo to prčit? Nemám čas! Ježiši Kriste, on je někde tady. Já se musím vrátit? Ne. To se jenom jde tudy má určitě. Já nemám čas, Ricardo, kde se schováváš? Ty hovády. Ricardo? Ricardo! Ripley, you okay? Listen, Marlowe's permissions are still
outlets for the torrent, we could align the transmitter dishes manually, bypass Apollo completely. Not the ship? Near the comms array, right? Yeah. You should be able to find the torrent coordinates using that. I'll get the door for you. Good. Takže my, aby jsme kontaktovali torrent bez použití nějaké Apollo, aby jsme ho prostě obešli, tak potřebujeme si zjistit přímo ty souřadnice, na který se máme napojit, aby jsme je kontaktovali. To dává dobrý smysl. To je plán jako se vidně. Kontaktujeme je sami bez použití Apolla, protože Apollo nám nechce vůbec pomáhat. To svině. Co my? Jdeme do správně do výtahu vůbec? Ne. Jebože, to je ten výtah, který je mi úplně jedno. Čo, ten nemá loading v sobě. No hello there, jedeme baby, nemám čas na to tady se zdržovat, rychleji, no tak musíme natočit celý part. A nepodceňovat sílu saveu, obzvlášť když spěcháme. Šikristen, to nebyl mobil, byl to mobil, Jesus, naštěstí si jenom objednal někdo něco ze smusashop.cz. Víte, co tam někdo objednal? Ano, přesně tady ty husatrička, který máme opět znovu skladem, protože už se totálně vyprodali, ale my jsme nechali vyrobit nové. Pouze na smusashop.cz objednávejte stejně jako tady nějaký random týpek. A teďka musíme jít dál. Nemáme čas. Nemám čas tady na to ukazovat merch. Ukazuju zrovna v partu, když nemám vůbec čas. Bravý si mu. Je! Co oni střílejí přes zeď? Ne, to je nefér, oni střílejí přes zeď, fuck you. Jak chcete, já se o vás postarám, Newmove. Pa. Moje loď, moje pravidla. Tak. Troubové. To je paráda teďka. To tady šotit, protože jednak nemáme čas, ale hlavně teďka, když střílíme, tak poraz nejde ve třelec. Bravissimo. Dělej, reloaduj rychle, když na tohle nemáme čas. Co, senzor do baterie? Fuck you. Čo, tady my to známe, tady byl přece ten, tady jsme dřív utíkali přes boboty. No, vůbec ty boboti zmizely vůbec. Aha, jdeme to zase tady otevírat, jo. Ricardo! Jo, počkat, teďka nejdeme za Ricardo, teďka jdeme najít ty souřadnice, že jo. Tak použít váku, baby. Jo, dělej. Nemáme čas. Souřadnice, baby, kde jsou? Kde jsou ty mý souřadnice? A, ty máš souřadnice, vyklop to! Vyklop ty! Ten už mi nic neřekne. Přepodhledáme ti aspoň kapsy, viď? Tebe, proč já to nemůžu udělat? Jesus, to je tak těžký, kde mám hrabat? V rozkroku? Ne, tam nic nemá. No nic. Takže, můžu? Konečně. Tak, co dál? Nic? Ten ne, tady to je. Tady to někde je. Tady jsou moje souřadnice, ve. Tady, tady je žabřík. Makej čičil. Použij sledovací systém a zjistit souřadnice Torrens. Jasnačka, sledovací systém activated. Tak je to hackování? Jo, počkej, já to mám držet asi. Počkat. Slaď vstup pomocí. Aha. I got this. Hacking! No tak, nemám čas! Co je zase tohle? O můj bože. Ovládej srovnání? What? Srovnání. Oh, srovnání. Kut. Stop konverze souřadnic 35A. Ho. 35A. Máme to, ne? To je ono. To je ono, baby. Oh no, já nemám čas. Nemám žádný čas. Jeď! My jedeme jak svině. Čekej. My jedeme jak svině. Baby, kaž to. Hlobkový sken, jasnačka, tohle to už umíme. Tak hele, check this out. I failed? Ne, good, I got this. Check, I'm going outside. Oh no, tohle bude trvat strašně dlouho, ale já na tohle nemám čas! Čelej!
Maky! Čičino, nemáme čas. Jesus! Jesus! Tak co já teď? Co já teď? Co nastavit talíře? Zadej ručně, souřadně se na terenci. No jasně, ale jak? O můj bože. Jak to mám asi udělat? Tady je miliarda čudlíků a žádný se netváří, že se mnou se chce bavit. No. No, já nemám čas teďka zjišťovat, co mám dělat. Dejte mi jasný instrukce. Běž tamhle a zmáčkni tam tohle. Tohle to chci, jak pro úplnýho debila. Nemůžu teďka hledat, já na tohle nemám čas. Tady ty věci se vystřihnou. Fajn, jdu do výtahu. Předpokládám, že když půjdu na opačnou stranu... No tak ale do prčic! Takže já se musím dostat nějak ven. Já se potřebuju dostat nějak ven, abych to tady změnil. Čekej, ale jak se dostanu teda ven? Je tady nějaká možnost, jak se dostat ven? Tady to je právě jako možnost, jak se dostat ven. Ah, on to tady odemk, I see. Jedeme. Ne, co to je za výtah? Nemám čas! O, puš, proč zrovna teďka? Proč zrovna teďka tam musí být takovýhle výtah? Běž, jdeme, makáme! Kriste, když už to dojelo! Běž, nemám čas! TikTok! No prohlídni se, tyjo, jak do zrcadla se na to můžeš podívat. Uprav si účes ještě, když půjdeš ven. Nepodceňovat sílu sejvu. To známe. Nepodceňovat sílu sejvu. Nikdy, nikdy. A jo, jdeme ven. Jdeme ven. A přetlaková komora, very nice. Very nice. Nice. Hustý. Oh no, ale, takže už ani ve hře nemáme čas, Kriste, se vás to bylo bude padat, hm? Tyjo, tohle to je hodně epic. Těle, já bych docela rád sprintoval, ale nemůžu. Prostě, no rush, easy check. Máme strašně moc času. Tyjo, je ve vesmíru teda pěkný bordel. Tak bych řekl, že ve vesmíru jako nic nebude a takový bínec tady, tyve, to nám to lítá, tyjo, z té naší vlastní lodi. A ten Sevastopol, to je křáp, tyjo, kdyby se o to chtěl starat. Okej, jdeme naladit tady ty, fucking se tady ty. Tak jedeme, doufám, že se ten výtah nezasekne. Makej! Co to sakra? Dobře, nebudem to komentovat. To se nestalo. Jdeme Čičino, nestrácej čas. Počkej, já se teď co řečně se nepamatuju. Já jsem, ne! 35 a 74, bylo to nějak tak? Jo, ona je naštěstí zná sama. Nebo ne? Ne. Ne, to je ve fixní pozici. Good, kde je tady? Manuální ovládání nám to vyřeší. V pohodě. Stíhám to natočit. No, to je takových kravin. Já nemám baterku, já nic nevidím. Čo, tady mám něco zapnout, a já jsem to obešel. Tak těli. Ho. Se na svíčce. Kut, už nám to tady svítí líp. Co teď mám aktivovat tady ty chujoviny jednu po druhé? Ne. Žádný uvolnění sporek, jo? Co to dělá? Ono to pracuje. Oh! Výhled! OK, jdeme uvolnit ty svorky, ať to můžeme ovládat manuálně. Tak to je jedna svorka. Nahozeno a funkční. A druhá svorka. Třetí svorka.
nahozeno a překvapivě funkční. To je všechno. Good. Už nám tady to frčí, ale? Sakra, to je tak strašně epický. Já tak chválím, že si dávali tak záležet i na konci hry prostě. Něčím takovýmhle, to se málo kdy vidí. Vždycky začátek hry úplně epický a potom ke konci to všichni hrozně flákají, ale tady ta hra, to je tak geniální hra. I love this. K tomuhle se budu vracet jednou za čas. Oh nice, tak už to máme uvolněný, už se nám to hejbe manuálně, jo? Very nice, very nice. Musíme kontaktovat Torrens. Hotovo? Hotovo? Zřejmě hotovo. Myslím si, že to je v pohodě. Tak! Jdeme na... Ne! Ne. Nech... Jo, ona to zná. Oh ne. Oni po mně chtějí, abych to věděl, já? Oh no. Já si to celá určitě mám pamatovat. Tohle není dobrý. Čekat. Shit! 75B. Okej. Třeba já tam dostal 75. Tak? Je to tak? Ne? Čeby? Že bych to trefil? Ty vej, že bych si to... Nice. Oh, to je satelit, jo. Jsi velký satelit. Oh, nice! Bad things, Torrens. There's an alien organism here. It's deadly. We need urgent extraction. A what? There's no time to explain. Yeah, lucky. There's nowhere for us to dock, Ripley. The station's tearing free from its gravity mooring. So? I've seen a towing platform below the space flight terminal, but the Torrens umbilical isn't built for it. You'll need to extend the tow platform clamp station side. Just get into position. To mám asi nejradši. Není způsob, jak můžu užit Torrens přistát, okej. Žádný problém. Good, aspoň že on nás teďka ví a jsou ochotní nás vyzvednout. Aspoň že tak. Jdeme replayová. Nemáme čas. Jste strašně hustý, že podle toho, kam já se koukám, tak mi jako na to sklo dopadají ty sutě. A dělá to ten bines na tom skle, to je fakt epic. Strašně moc detailů v té hře. Boží prostě, boží. Tak tohle jsme dokázali bravurně. Nice. Co? Oh no, my se blížíme k planetě. My spadneme. Oh no, my spadneme. Moment. Dobrý. Přetlaková komora pracuje. Tak, get out. Tak. Dámy a pánové, je mi to líto, musím to tady ukončit. Nemám čas vám to ani vysvětlovat. Dejte se a zatím čus!